ladies and gentlemen. Zdravím vás, páni a dámové, já jsem Nikun a vítám vás tu u dalšího Sudden Death. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Počuji na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vr4u.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Jdeme do města. Jde se nakupovat, teda nakupovat. Jdeme prolutit Grain Wally, protože jsme tu minule skončili, že jo, minulý díl byl takový, že jsme si tam jako trošku uspořádali bázi, prošli obchodníka, stále nedošli k tomu, že by obchodník prodával kredity, který chceme, a teďka je to volutění, no. Paráda, tenhle měl byl docela nabitej, tak pojď. Projdeme to pěkně postupně. Já chci začít tady zprava, tam, kde jsme minule rozsekali tu hromadu zomboňů, což byla i miniatura na hleďák videa. Takže, jo, devítka, to se mi hodí tady někde do nákupu. Tak. Projdeš tady tu dva, nebo to budeš obcházet úplně? Ty vole, ten má naspěch, ale... Chlapec měl naspěch. To se ti nevyplatilo, ale těch 50 doláčů se vezmu. Já chci dneska jako jet víc mílí, protože v momentě, kdy tady prostě čachujete se zbraněma, tak samozřejmě děláte rámus. A jdem do budovy. Začneme tady zprava. Vyklíříme. Ono je to tak hezky rozdělený to město na čtvrtiny. Že tady máte takhle silnici vlastně do kříže, takže my projedeme tu jednu čtvrtinu, pak tu druhou čtvrtinu a takhle pojedem. No pojďte. No neblbý, že já když to tady potom vypnu a nebudu to mít prolutěný všechno, tak když to zapnu, tak tady budou všichni znova. Au. Tady se nevyhneme tomu, že nám jako nějakou fláknou. Prostě to tak je, takže tady dostanete přes rypák, když si je naberete všechny jako tak nějak hezky na sebe. Tak ty nic. Ty vole, to nemám kam dávat ochu. Toho dalšího varmita. Budu muset tady strčit pod to. Ale dalších 50 doláčů? Gimme. Krev se sklízí. Ne, nebude začínat tma. Ty vole, když sotva jsme v tmu začali minulou epizodu. A už budeme začínat znova. A pak musím nafarmit nějaký ty surky a udělat ty bedny na ty. Na ty surovinky, protože to začíná být docela sado. No, rožne baterku, nemlutit. Zapískali jsme si, tak co tu máme? Tohle si vezmu a nic z toho nepotřebuju, děkuji. Já si myslím, že to nemusíte vyhazovat ven, že on se ten loot restartuje i v momentě, kdy tam necháte ty věci. Ty, ale ten bugl je vlastně dobrý docela. Sem se mi nevlezeš. Co máš ty v sobě? Ty máš v sobě malý bágl, tak já tě vytáhnu, hodím ti sem tohle a takhle. Budem na báglování v báglech, jako vždycky. To si nevyberem. Tak, co z tohohle se dá lutit? Pytle určitě. Super, nějaký surovinky, zbytek si nechte. A jdem budu dál. Tak. O, kámo. My se nedomluvili, v klidu, jako v klidu. Já se chci na to podívat, jak jsme na tom vůbec se skillama. Máme další 3 pointy. Máme trojku na first aid, už máme... Na trojce bude pomalu na 4. A... Ty jo, už máme nějaký... Ty questy ještě furt ve hře nejsou. Ale máme 3 pointíky a já nevím, jestli je strčit... Já to nechci dávat semka, já to chci dát semka. O, tady něco přidali.
Double down versus Toha versus Noodles. Tak to chci, to chci. To přidali teďka. Vyšel nějaký updateíček. Ne, ty jsi taky šla na nákupy. Já jsem se chvilku odmlčel, že jsem poslouchal, jestli něco jako jsem slepej nebo ne. To vypadá, kdyby mi něco dalo damage. Tak, tohle poberu. To se dá maximálně prodávat. Nahoru se nedostanem, takže jdem o dům dál. Tady je to pozavíraný. To padá, kdyby se do toho baráčku nedalo nějak dostat, co? Uvidíme, pak to zkusíme zezadu. Dobrý den. No jasný, voják, ten mi musí dát pecku prostě do ksichta. Díky tomu máme ten first aid na tak vysoký úrovni. Protože vždycky dostanu hit. A jak se léčíme? Asi bych měl udělat tohle. Zase tady nabrat trošku kamarádů na sebe. Trošku to tady clearnout. Bože, jsem viděl, jak se tam hromadí a já bych nerad dostal. Tak, máme další skill pointík. No pojďte. Tak pojďte, pojďte. To přivolávání těch zombíků je paráda, no. Takhle si je můžete naházet na sebe. S tím, když máte tu první tu, že se léčíte postupně, když máte dobrý stav, tak, tak to je hodně dobrá věc. Já tě tam vidím mihotat vzadu, kámo, neboj se, taky na tebe dojde řada. Neboj se, hned budu u tebe. Tak, munice sem. To je co za munice, to je do devítky, jo. Baťužek si nech. Ježiš, ta tma mě sere, doufám, že se to za chvilku prosvítí. Měsíčním svitem. On to vypadá, že i ty zombíce, když do vás občas hrubnou, tak vám dají trošku tý... Trošku tý radiace. Další by se tu neměli spawnovat, takže... To, co tu rozsekáme, to tu rozsekáme. Ojojojojo. Ale tak, kámo, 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 ty se neumíš prostě přikleknout a zaseknout jim sekiru do palice. No, tak seš retard, ty vole. To moje postava je asi retardovaná, lehce řekl bych. Ty se kam vydal? Hehe, gacha bitch. Munička, to se hodí. Tak. Ještě někdo? Tady další plazič. Dobrý, toho plaziče máme. No, s takovou budu muset začít prodávat ty paklíče, tyjo, fakt jich mám jako hodně, no. Fakt jich mám ranec. Jinak jsem strašně moc rád, že se vám videa líbí, je docela hustý, jak ten, jak to nabírá na svých obrátkách ty videa. Já tady mám 180 odběratelů a průměrný video teďka za to, co vydávám, asi No One Survive a Sudden Death má okolo 200 zhlídnutí, takže víc zhlídnutí, než mám lidí, co reálně chcou sledovat ten kanál, takže za to jsem nesmírně vděčný. A jsem rád všem lidem, co samozřejmě dolů hážou komentáře, což jako můžete teďka stopnout a pěkně jít udělat, protože to je něco, co mě vždycky jako víc nakopne, baví mě to díky tomu mnohem víc prostě jít a natáčet další epizody pro vás. Samozřejmě to i pro mě, protože říkám, baví mě to hrát a mluvit u toho je ještě větší sranda, než to hrát jenom sám. Ojojoj, kámo, uklidni se. Já vím, že jsi asi byla krásná ženská, když jsi byla ještě živá, ale teď už ti na to nenaletím. Benal nepotřebuju, abych potřeboval spíš opravárenský kit. Suroviny tu požehnaně, zbytek si asi můžeš nechat. Jdem se podívat do druhého patra.
No tady je party na stole, koukám. Vending machine. Tak. No to, že jak říkám, moc děkuju za vaše reakce. No prostě to, že teďka se zastavíte, napíšete mi dolů jenom prostě nějakou konstruktivní kritiku, tak mi to strašně moc pomáhá. Je to prostě suprový. Než prostě nemít žádnou odezvu prostě, takže i ta minimální je super. Mluvili tam lidi o streamech, že by někdo chtěl, aby jsme to streamovali, protože s bráchou hrajeme samozřejmě No One Survive společně. Takže by někdo chtěl, aby jsme to streamovali společně. Mě se tak zajímalo, jestli se tam dá dostat nebo ne. Já vždycky ztratím nit a zase ji nejdu. Jdem na tu levou stranu. Já mezi tím doběhnu dozadu a dořeším to. Takže s bráchou jsem si psal, on mi na to odpověděl něco ohledně toho, jako spíš to jako točit jako YouTube sérii, mít ještě nějakou prostě muťákovou sérii vedle toho třeba. Takže uvidíme, jestli prostě pojedou i streamečky. Nebo ne, jak říkám, streamy, nebo psal jsem, odepisoval jsem na ten komentář, že streamy jsou prostě náročnější. Protože víte co, já když natáčím, tak mě stačí prostě sedět hodinku u toho, mám z toho dvě videjka, takže na dva dny mám prostě klid a nemusím nic řešit, jo, mám prostě video na dva dny, samozřejmě stream, u toho sedíte třeba plácnu, sedíte u toho streamu prostě dvě hodiny a máte z toho prostě jenom ten jeden zážitek. Samozřejmě chápu, že mít ten přístup k vám jako přímo živě, moc s váma živě komunikovat bude jako super. Jak říkám, streamovali jsme, nebo já jsem streamoval kdysi, takže streamování jako mě taky baví. Ale říkám, časově je to prostě šíleně náročný pro mě. Takže, tak abych stíhal videa. Ale říkám, uvidíme, když budu prostě stíhat videjka. Tady i druhý patro. Když budu stíhat videjka, jo, že budu mít předtočeno, tak samozřejmě si s bráškou můžeme sednout a natočit nějakýmu, teda hodit nějaký streamec. Po případě, kdybych já hodil nějaký solo stream, tak by možná šlo něco takového. Ale je blbý, že teďka jak má člověk jako málo odběratelů a nefunguje mu takový ty věci jako zpeněžnění a tak já jsem chtěl pak udělat nějakou formu podpory, že za pár kaček by si tam člověk mohl otevřít jako prostor k tomu zahrát si se mnou nějakou hru, no po případě za třeba nějaký větší obnos mít se mnou přímo jako nějakou sérii, kterou bychom prostě natáčeli společně. No, takže jako dívám se dopředu na tady ty možnosti, které to všechno do budoucna ten YouTube nabídne. No, ještě s tím, jak nám teďka krásně rostou odběratele. Jde to fakt jako neskutečnou rychlostí nahoru oproti začátku, že prostě ten YouTube jako roste o 3 až 5 odběratelů denně. No, což jo, já chápu v porovnání s nějakýma velkýma YouTuberama, je to prostě 0-0 prd, ale vemte si, že tady je prostě, já když jsem začal natáčet No One Survived, tak to bylo 120 odběratelů, protože ten kanál nějakou dobu stál. A byl jsem v tom druhém patře. Nebo jsem se na to druhý patro vykašlal. Já jsem v tom druhém patře, ne? Jo. A teď to tam prostě roste, jo. To, co tam rostlo 2 roky, tak teďka to nabralo prostě za 2 týdny, jo. Jakože stejný obrátky, takže tam se asi nedá prosekat. Zkusíme ze předu. Tady jsem byl, že jo. Do druhého patra nejde vejít. Jo. Prostě nabralo to neskutečný obrátky, já jsem za to vděčnej, ještě vás to prostě baví, není to jenom jako, že tady někdo klikl na odběr a jako čauec prostě, ale že jde vidět, že prostě lidi, co teďka klikají na odebírat, tak odebírej, protože fakt jako baví ta tvorba, baví ty hry, které tady hraju, takže jsem fakt neskutečně vděčnej za vaše odezvy. Za to, že tu s náma jste, no. Je to paráda. Proto jsem, jak říkám, rád za každý komentář. Proto na každý komentář vlastně odpovídám a chci, aby to tak bylo jako
co nejdýl a co nejvíc to bude možný. No, takže... Takže... Až vás to bude samozřejmě ranec, tak to bude prostě trošičku horší. Ale prkno, to se hodí. Tak to pak bude trošičku horší, jako udělat si čas a odpovědět na každý komentář, když by jich tu byly náhodou, třeba pak desítky. No, tady do toho se taky nedostanem. Škoda. Ale zatím je vás tak skromně, což mě prostě vyhovuje. No, neříkám, že bych nechtěl samozřejmě víc odběratelů, to bych chtěl každý, prostě chtěl bych víc lidí, co bude reagovat na to, co hraju, na to, jak hraju. No, počkejte. Proč to mám v tomhle báglu? To nemá co dělat vůbec tady, by the way. To má být v nějakým z těhle báglu hozený, protože to je pro mě jako to chci domů, ne na prodej. Tohle jsou shop bágly. Ale hledám teďka, kde mám nějaký místo. Tady jsou, to jsou malý baťušky na to místo. Tady už mám naházeno, tady už mám naházeno, tam se to nevleze nikde. Co a kryš? To nemám kam hodit. Budu muset hodit tady, no. Yes, 95. Výměna masky, výměna masky, nice, teďka máme 95%, takže už budeme moci líst do těch a nebudeme muset žrát tolik pilulí jak předtím, paráda. Jo, každopádně abych to dořešil, fakt šíleně, děkuju za každou odezvu, jsem rád, že tu jste, jsem rád, že vás to baví. Mě to pak baví mnohem víc tvořit, když vás baví na to koukat, takže je to super, je to super, super. Tak, vlítneme asi tady už naproti. Tak, vending mašina, surovinky se hodí, sežeru, tady nic není, tady je průchod dozadu, tady nic nechci. Chci šíhnout do druhého patra, tak tady nic není, super. Tak projdeme to teda teďka zleva, to je zprava. Tady tenhle úsek máme, projdeme ještě tady tyhle budovy, jak na tom jsou. Tady to vypadá, že jsou nějaký shopy. Takže vypiju, vyhodím, sežeru, ukradnu, typický. No já to tady nenechám, protože to stejně restartuje, takže prostě proč to nesežrat. I když mi to nic nepřidá, protože jsem full, že jo. Laptop. Hodilo by se, no, kdyby fungoval, nebyl rozbitej do apokalypsy, aby člověk měl co dělat. Já bych tu lampu chtěl vzít, protože ona se dá se položit v baráčku. Dá se položit v baráčku nebo na stůl a tak, takže vám pak dělá světýlko, což je prostě fajn věcička. To má druhý patro, ale nemá to do toho druhého patra přístup. Na tady. Vidíme. No rozhodně se sem dá jít a je zamýšlený, aby se sem dalo jít. Protože tu máme tunu věcí. To tady se to hezky stakuje. Máme hodně věcí na léčení. Lampičku vezmeme, stakujou se lampičky, paráda. Tady je schodiště, náznak schodiště do druhého patra, z toho, z té vedlejší, to není z vedlejší budovy, že? To je to z té vedlejší budovy. Ale tam schodiště nebylo. Tady je schodiště, aha. Tady. Tady máme lednici s plesnivým chlebem. Lunchbox. Jsem chtěl dva, abych měl jeden napít, jeden na žrádlo, ale ono to, ono když vidíte, že prostě chodíte a lutíte, tak vám stačí bohatě ten jeden. A v něm máte prakticky úplně všecko. Tak to má třetí patro. Okej. Dobře, když lutíte, tak vlastně furt máte jako po ruce nějaký žrádlo. Tak já už jsem se lekl, že ten. Že tu nic nebude. Máte furt po ruce nějaký žrádlo, máte furt po ruce nějaký... Ten, tohle se taky vezmu, tohle se teď taky dá dát. Dá dát na stěnu.
takže si pak můžeme osvětlit naše místečko. A pak budu muset mít nějakou off-screen výpravu pro jenom prostě pro takový ty laický suroviny. No tak pojď. Už jsem vás tady většinu pro laický suroviny, tím myslím jako tady tyhle. Ty běžný prostě šutry, pláty, kovový a tady tohle. Aby jsme pak měli z čeho stavět. A nechci to dělat na kameru, protože samozřejmě lučení tak na budově je jedna věc. Na natáčení. Ale lutění pak, nebo běhání pak po těch surovinách je věc druhá. Je, kámo, snad si snesekl v těch, tam, mezi těma zábradlíma tam, ne? Vojáček, bez nožíček. No počkej, lampičku chci. Osvětlení. Naštěstí tady nemáte ani prostě takový ty věci vymožený jako elektrifikaci. Jo, takže tady nepotřebujete jako generátor na to, aby vám ta lampa svítila. Prostě v momentě, kdy položíte, tak ji můžete dožít na to zasínat. A ona svítí. Proč mám tak šedej ten world? Šedej nádech, tyhle. Tak kdybych umíral. Hele, tady je popelnice, která se dá vylutit, že? Mhm. V tom bývají tady tyhle surovinky. No prostě ty pláty a tady tohle to prostě potřebujeme. No tady tohle si nazbíráte, to vidíte, že ty látky prostě je hodně. I toho lana. No lana si můžete pak ještě vyrobit, takže to je jako pohodička. Lampu veru. Sežeru. Vezmu si. Tady nic víc není, taky ne. A tady vylezu ven a zkusím zapískat zase. Ať to tady na sebe, oh, food market. Tak pojďte. No pojďte. Potřebujeme ty levely, ať se dostaneme k tomu, že nám bude padat mnohem víc surovin. Mám tu nějaký shop baťůžek, nice. To se bude hodit. Tu brokovnici nevím, jestli doma mám. Ale sorry, tuhle zbraň už neberu. Tady ty velký pušky už se nedají nikam strkat. No jo, taky ti dáme pozornost trošku. Ty, ale ten šedý filtr, co mi tady neskočil, ten je divnej. Tak kdybych fakt zdechal. Přitom jsem jako se vším všudy cajk, řekl bych. Úplně cajk. Jo, prachy, dej mi. Jsi seklý v autobuse, to by tam asi nechám seklýho. To je další várka. Co to tam je vzadu? Jaká velká budova. Tak právě pak další epizodku chtěl zase stavěcí. Takže se budu muset pověnovat tomu, aby jsme měli nafarmený suroviny na to, aby jsme si mohli trošku rozšířit obzory. Vejsku samozřejmě s tím myslím. A fungovat to. A možná na to potřebujete fakt jako randál prostě všeho. Chtěl bych vlastně bedny mít od všeho něco. No, mít od všeho, to na každou surovinu nějakou bednu svoji, specifickou. Protože jsem prostě magor, který to v těch hrách má takhle rád. A vy jste hold. Ti, co mají smůlu, musí to mít takhle rádi se mnou. Slyším střelbu. Nevidím viníka. Což je docela prekérní situace, kámo. Ne, ty jsi vyšel jako z palačinkárny, co? Ještě dneska musím natočit nějaký díly No One Survived. Tam ale musím nachystat věci.
nikde nikoho nevidím, to je. Tu střelbu slyším zleva. I don't know. Nevím, odkud to jde, seru na to. Dokud to nestřílí po mně, tak mě to nezajímá. Jako normálně by tam člověk asi měl nalítnout a jít to vylutit, jako obzvlášť ty. Dobrý. Au. Jsem prošel jenom okolo, ale... To se nasadá úplně zbytečně. A tam nechám hajzlíka, co tam zůstane zhní, jestli tam... Jdem to vzít tady zleva. Pokladny, máte v sobě něco? Lampičku pro mě. No a se stakujou po třech, jo. Ty se stakujou jen po třech. Tak, tohle chcem, to jsou surovinky zdarma. Tyčinku si sežeru. Tyhle mě by bylo blbě v té hře, to je kolik salátů, plechovek sežere jenom za jeden blbý den v lootu. Chudák. To přežrávám, to ještě, že se tady nemůžete přežrat. A přepít. Tak jak dodržuje on pitnej a jídelní režim, tak on nedodržuje nikdo, to jo. To jo, máme. Máme docela dost penízku. Na to, že jsme vlastně dělali i nákup. Něco málo jsme ponakupovali. Tak druhý patro tady není asi. Jo, ty si se mnou hraješ na honku okolo regálu. Dechni. Ale tady jsem zase rád, že třeba oproti No One Survive, tak tady v těch zombíkách prostě máte ten nějaký ten loot. Takže prostě se vám je vyplatí zabíjet a třeba v No One Survive mě štve, že tam máte prostě pak lepší zombíky. Máte tam toho crawlera a nepadá vám z něj nic, jo, prostě jako vystřílíte do něj kompletně celý zásobník a nespadne vám z něj za boha nic. To je na hovno, tady se dostane nedá. Plná popelnice. Tak to... Ale nepadá nám vůbec 5,56 náboje. Jako do snipy tam máme dost. Ale... Absolutně nic do... Do samopalu, no. Sežeru. Ukradnu. Tady nic. Jo, těch surovin už tam máme hodně, no. Člověk rychle popožere. A jdem dál. Už to budeme mít vyloučený. Keep out, to asi nejde se dostat, koukám. Tady to nemá druhý patro. Bude mít pro dnešek vyloučeno, no. Tady nic není. Tam nějaký tunu žrádla. Jak si tam chroube. Jenáš hranec. Tady se nedá, tady jsme byli. Jo, tady jsme byli. Druhý patr tady bylo zabedněný. Pokud vím. Ne, tady není druhý. Tam je druhý patro. Ale není tam do něj vles. Tak funguje tohle. Dvoupatrový barák bez schodiště do druhého patra. Už jsem si říkal, jako kámo, že mi to nějak nevychádzá, jako. Na prodej, figurka, nice. Na co to? Tohle můžete položit. Že tu figurku můžete někam placenout, tak to je super. Si můžete udělat poličku figurek. Ono to má ještě třetí patro. Podkáčích nic nenajdu. Tady nějaký žrádlo pití. A jdem piklokovat. Safe. V tom by mohly být nějaký kredity, co? Ne, nebudu lucky. Já bych byl rád lucky. Pojď. Nice. Na jenom peníze. V tom, myslím, že v sejfech
Jako, co jsem tak pochopil, tak v sejfech všude po světě můžete najít kredity. Můžete být prostě lucky a můžou vám padnout kredity. Ale bohužel já lucky nebyl. Jdem do auta, jedem dom. Městečko vylutěno, no. Tak. Zahoď tu sekiru. A běžíme. Mně se líbí, jak každá z těch her má prostě nějaký svůj určitý. Co je? Jsem si prohodil českou a anglickou klávesnici, koukám. Každá z těch her má něco prostě do sebe. No, že v No One Survive prostě máte to buildění, tady zase se mi líbí detaily. I takový maličkosti, že člověk prostě běží rychleji, když nemá zbraň v ruce. No, že prostě když máte na tom baglu, tak prostě ta postavička vám běhá rychle. Zatímco když ji máte v ruce, tak je prostě pomalejší, což je strašně fajn věc. Nic lidičky, doufám, že se vám tahle epizodka líbila, prolutili jsme si tady to město, já uvidím, co vymyslím do další epizody, ještě se podívám tady rychle, jestli nemáme, máme 5 pointíků, takže budeme dostávat víc toho, ale já hlavně chci Harvest Master. Ty už máme level 5 First Aid. On je maximálně level 15. Jo, vypadá to, že jo, že u všeho je maximálně level 15. No nic, doufám, že se vám tahle epizodka líbila, byla taková lutící, máme aspoň novou masku do těch lepších zón. Sice jenom 95%, ale snad se dostaneme i ke 100% časem. Najdeme nějaký ty kredity, uvidíme, co vymyslím příští epizodu, jestli půjdeme vylutit nějaký pořádný tady ten FOB Bravo, co tady je dole. Jo, tady ten FOB Bravo Checkpoint, potažmo pak FOB Bravo Bunker. Já vždycky říkám bunker, ty vole, to bunkr, to jsem idiot. Jo, je tady ještě spoustu míst, co máme na lutění a jak stavět. Takže, jau, jasně, že ono se to nestopne. Kamo, vytáhni tu sekiru a začni něco dělat, nebo chcípneš, vole. Tak, každopádně doufám, že se vám tahle epizodka líbila, pokud ano, nezapomeňte dát like. Odběr, nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentáře, protože ta se vždycky hodí a uvidíme se u další epizody. Čau čau!